Nejsme odpovědní za pohledy, jakými se druzí na nás dívali. Ty pohledy jsme prostě přijali a nemůžeme se za ně obviňovat. Ale už jsme odpovědní za to, co jsme s tím udělali. Pokud jsme těm pohledům dali příliš velkou důležitost, protože máme tu možnost nepřijmout takové pohledy, které jsou špatné a říci si, tohle mi nepatří. Naopak jsme odpovědní za pohledy, kterými se díváme na druhé lidi. A velmi často se soustředíme jenom na to, jak se špatně dívali druzí na nás a vůbec si neuvědomujeme, jak se my díváme na druhé. Protože velmi často druhé soudíme, jsou to pohledy kritiky, špatné pohledy, které nepřináší požehnání a ani si to neuvědomujeme. Je tedy potřeba, abychom si udělali zpytování svědomí. Naši otcové a matky ve víře praktikovali toto zpytování svědomí, aby viděli, co během toho dne nebylo špatné, co bylo špatné, co nebylo na Boží slávu. Uvědomme si tedy pohledy, kterými se díváme na druhé, protože to je naše odpovědnost. A my si můžeme zvolit, rozhodnout se, jestli se budeme dívat Božím pohledem. Ten Boží pohled, který přijímáme během modlitby, během té minutky, kterou dáváme každý den Hospodinu, jak jsme si o tom už říkali, tento Boží pohled, pohled Otce, můžeme potom předávat dál a dívat se tímto pohledem na druhé, tak jako se otec dívá na své děti. Jak se nebeský otec dívá na mé rodiče, na mé bratry, sestry, na mé přátele i na mé nepřátele, kteří mi ublížili. Vystavme Božímu pohledu všechno to, co patří k našemu životu a obzvláště ty, kteří nás zraňují, kteří nás zranili, a u níž máme pokušení soudit je a odsoudit je, protože se chráníme. Chráníme se, aby nás zlo nezasáhlo a myslíme si, že právě to odsuzování druhých nás chrání, že je to jakási zeď, která nás chrání, ale to je falešné, protože naše negativní soudy o druhých nás zasahují nás samotných. Říká se, že zlořečení a pomluva zasáhne tři osoby. Toho, o kterém mluvíme, toho, komu to říkáme a pak toho, kdo mluví. Takže vidíme, jakou moc mají všechny naše slova, naše pohledy i špatné pohledy. A proto potřebujeme obrácení v této doméně. Opravdu se jedná o obrácení. Tak jako potřebujeme uzdravení od toho, z čeho jsme byli oběti, ale v oblasti pohledu, kterými se díváme na druhé, potřebujeme obrácení, konverzi. A když máme tendenci soudit, nahrazujme tato slova zlořečení slovem požehnání. Já sama jsem zakusila během jedných duchovních cvičení, které jsem dávala ve vězení v Kanadě. Bylo to pro takové mladé muže, kteří tam byli uvězněni. Vůbec bych je nechtěla potkat na ulici. Byly tam asi 20 opravdu velkých zločinců a hlavně jsem si říkala, nesmím mluvit o ženě, o tajemství ženy. Ale než jsem stihla otevřít ústa, tak ta žena, která mě uváděla, tak říká o mně, toto je Jo Croissant, která napsala knížku o ženě. No a tak nebylo zbytí, musela jsem mluvit na toto téma. A tak jsem opravdu volala k Pánu, aby mi pomohl. A začala jsem tím, že jsem si říkala, že tu knihu jsem napsala právě proto, že je tak málo lidí, kteří jsou svobodní. A
vlastně nechovali se jako svobodné bytosti, ale spíše reagovali. A já říkám, pokud jste tady ve vězení, udělali jste něco, co bylo nesvobodné. A v té chvíli všichni sklopili hlavu, vstoupili do takového vnitřního ticha. A pak poslouchali všechno to, co jsem říkala. Velice mě to dojalo. Byli jako děti. A na konci začali mluvit o tom, co krásného prožili ve svém životě. Jako kdyby vstoupili do kontaktu s tím nejhlubším ve svém srdci a začali vyprávět krásné věci. A opravdu mě to velmi oslovilo, když jsem viděla, že i každý člověk, i ten největší zločinec, má v sobě tu touhu po dobru. A také jsem si vzpomněla na Zachea, který byl výběrčím daní. Byl to prostě takový špatný člověk. Ale přesto, když slyšel mluvit o Ježíši, tak to v něm probudilo touhu v jeho srdci. Toužil se s ním setkat a vylezl na strom, což vyjadřuje touhu, tu intenzitu jeho touhy. A i když tam bylo plno lidí, Ježíš viděl srdce Zachea. A vůbec si nevšímal to, co se o Zachovi říkalo. Vůbec nedal na to zdání, ale viděl jeho srdce. A je potřeba, abychom prosili Ježíše, nebeského Otce, aby nám dali jejich pohled, abychom mohli vidět ponad veškeré zdání, abychom mohli pochopit, že každý člověk má jakési důvody, že dělá to, co dělá, nebo udělal to, co udělal. A abychom všechno tohle vystavovali milosrdenství a dívali se dobrým pohledem, pohledem laskavosti, který v druhém vzbuzuje touhu po dobru, po kráse, po pravdě. Je potřeba být tvůrci pokoje. Tvůrci pokoje v tomto světě. Tento týden se tedy cvičme v tom, abychom se dívali na druhé ponad každé zdání, abychom hledali v každém člověku dobro a abychom nechali zlo Božímu milosrdenství. Tak jak mi to řekla jedna 80letá žena, Pán ji v modlitbě zjevil, kontempluj jenom dobro a to, co je špatné, ponech mému milosrdenství.